Can you tell me anything about yourself? Who you are, where you came from? Remember, Wicked is good. Who only wants what's best for you? Yeah, let me guess, Wicked is good? Who put us here? We don't know. Somebody built the maze. I think it's time we find out what we're really up against. What is this place? Welcome to Glade. Prázdno a dál se nic nedovím. Co se nezdá, jako jed po kapkách je dávkování. Teď právě začíná náš. It's the maze. Výprodej lásky a výprodej snů. Co bylo mý, tak i tvý. Výprodej nás dvou a výprodej dnů. Proč to z nás málo kdo ví? The runners look for a way out. Ten labirint náš, z hrušky na zem a pravidla znáš. You don't get it. We're already dead. No one has ever survived a night in the maze. Kde se vzal, co bylo zpátky vrací. Jeden z nás den co den doufá, i když nic se ztrácí. Labirint, kde se vzal, co bylo zpátky vrací. Labirint kolem nás zůstává. Ten labirint náš, máš to, co nečeká. Wicked is good.